Ahoj, děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 5, cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte. Matýsek mi zde na pergamenu něco vysvětluje a já, já se rád podívám na jeho kouzelnou tabuli, aby mi to vysvětlil podrobněji. Písemné sčítání 0 plus 0 rovná se. Zapsal do sloupečku. 2 plus 3 rovná se 5. Zapsal do druhého sloupečku, ne sloupečku. Tohle jsou jednotky, desítky. Pozor, chybí nám tady plus a tady je minus, tak to bude odčítání. 0. A kolik je 0? 0. 5. A kolik je 7? A dvě. Sloupeček jednotek, sloupeček desítek. Výborně, takže si to jdeme zkusit samostatně. Tak, a já jsem se tam už divil, že tady chybí plus, ale není to chyba. To jsme si dříve jenom tak ulehčovali rozdíl mezi sčítáním a odčítáním. U sčítání se tam opravdu nic nepíše. U odčítání se mínus píše. Takže sčítání, když sčítáme, postupujeme ze spoda nahoru a říkáme plus 0, plus 0 rovná se 0. To byl sloupeček jednotek, protože postupujeme od zadu do předu. 2 plus 3 rovná se 5 to byl sloupeček desítek. Odčítání, jiná šipka, jiná věta. A kolik je? Nula a kolik je nula? Nula. Zase jsme začali vzadu u jednotek a pokračujeme k desítkám. Pět a kolik je sedm a dvě sedm. Výsledek. Co pak je to tady? Sčítání nebo odčítání? Ano, slyším to, je to sčítání. 0 plus 0 rovná se nula. 8 plus 1 rovná se 9. 10 plus 80 rovná se 90. Další příklad je na odčítání. Takže pozor, co říkám. 0, a kolik je 0? 0. 4, a kolik je 9? 5. Výsledek. Zde je příklad na sčítání. 0 plus 0 rovná se 0. 3. Plus 6 rovná se 9. Předposlední příklad je na odčítání nula a kolik chybí? A kolik je 0? 0, 6, a kolik je 7 a 1. Poslední příklad je na sčítání 0 plus 0 je 0. 4 plus 2 rovná se 6 první řádek jsme vypočítali společně, no a vy se puste do toho dalšího, protože to určitě umíte.